večer a opět nám začíná plesový kolotoč. A v Kobylí mají štěstí, že jedeme kolem a že můžeme zaznamenat jejich parní ples. Takovýto krásný fotokoutek s vtipnými bublinami nachystali organizátoři farního plesu v Kobylí. Fotokoutky na plesech jsou velmi oblíbené, aby návštěvníci plesu mohli zaznamenat krásné chvíle s rodinou, přáteli nebo si uchovat vtipnou vzpomínku. Největším kulturním zážitkem plesu jsou pak různá vystoupení a zejména stále oblíbenější polonézy žáků 9. tříd. Ani v Kobylí poloneza nechyběla. Koná se tady společenský ples. Pořádají ho farnosti Kobylí Vrbice Bořetice společně. Kobylská farnost se podílí nejvíc tím, že je to situované tady. Bude zahájení plesu a po něm zatančí žáci 9. tříd ze zdejší základní školy polonézu, kterou s něma nacvičovala Klára Otáhalová. Pak bude perničkové solo a potom klasika tombola a výdej tomboli. A potom ještě budeme mít takovou zvláštnost, celovečerní společenskou hru, ke které jsou zváni úplně všichni, kdo na ples přišli. A tak si to vezmeme hezky od začátku. Polonézu z žáky 9. tříd nacvičovala maminka jednoho tanečníka, paní Klára Otáhalová. Žáci 9. tříd nejsou však z jedné třídy, ale ze všech tří farností, to znamená z Bořetic, Kobylí a Vrbice. Začali jsme nacvičovat už před Vánoce, začátkem prosince. Je to úplná vaše premiéra, nebo už jste s žáky nacvičoval? Ne, je to premiéra. Můžete prozradit, na jakou písničku budete tančit? Budeme tančit polonézu na Čajkovského klasiku. Jak dlouho jste nacvičovali? Měli jsme asi 12 zkoušek, takže skoro měsíc a půl. Jak to dětem šlo, jak vám to s nima šlo? Dobře, jsou strašně moc šikovní, musím jich pochválit. A zeptám se, jak jste se k tomu dostala? Nabídla jste se sama nebo vás museli ukecávat? Ne, to byl můj nápad, protože manžel, když byl v 9. třídě, tak tady tančil polonézu, pak se to přerušilo, ta tradice, a já mám deváťáka, takže jsme říkali, že by to bylo hezké obnovit tu tradici a ono se to ujalo, schválilo, takže jsme nacvičovali. Další velkou zajímavostí plesu byla společenská hra. O co se jednalo? Každý stůl má zadání, je vlastně udělaná mozaika, která se musí celá vyplnit. A aby člověk získal jednotlivé kousky toho pucle, tak musí navštívit všechny stoly a splnit tam úkoly, které jsou dopředu dány nebo zadány. Co je cílem tady té hry? Cílem té hry je seznámit se a vytvořit atmosféru, kde všichni se baví se všema. Specialitou plesu bylo i perníčkové solo. Perníčky ve tvaru kostela si mohli návštěvníci zakoupit během tance a tím i sami podpořit ples. Kam výtěžek z plesu poputuje? Tak ples se pořádá kvůli tomu, abychom se zase jako farnost a také i ostatní občané společně setkali, protože to setkání je hrozně důležité a každý ples vždycky je věnován na nějaký účel. A protože v Kobylí opravujeme kostel, fasádu, tak letos je věnovaný tento výtěžek z plesu na opravu fasády kostela svatého Jiří v Kobylí. Nechyběla ani bohatá tombola s krásnými cenami. K tanci a poslechu na plese vyhrávala dechová hudba Sokolka ze Šakvic a tanečníku byl neustále plný parket. Místo konání farního plesu se každoročně střídá a do Kobylí se vrátí zase za 3 roky. Moc bych si přál, aby lidé se bavili, aby se to líbilo a zase, aby zase přišli znovu a společně strávili tyto chvíle.